Já vás zdravím, tady je Aleš Kalina. Ztrácí se vám dobrá nálada a propadáte se někdy do úzkostných stavů či do nepříjemných myšlenek? Pak poslouchejte toto video. Jak vlastně vzniká taková úzkost? Úzkost je v podstatě aktivace programu, na kterém visí někde z minulosti takzvané emoční číslo. Takže my cítíme v těle někde sevření hrdla, nebo tady v této části plic, nebo v břiše, cítíme sevřenost, cítíme se v úzkosti. Jak takováto úzkost vzniká? No vzniká tak, že náš mozek se zaměří, aktivuje určitý program, který jsme se naučili v minulosti, který má na sobě nízké emoční číslo. Čili může to být třeba program to nezvládnu, takže my jdeme něco dělat a teď, lidi zlatý, úplně se cítíme paralyzovaní a máme obavu z toho, že to nezvládneme. Nebo program zůstanu sám. Obava, úplně až možná panický atak a úzkost z toho, že prostě budu sám, že se o mě nikdo nepostará. A cítíme se z toho úplně stažení, že jo, ta hlava našla tento program a podle své vlastní chutě si ho aktivovala zrovna v době, kdy jsme na to vůbec neměli chuť. No, nebo třeba nevěra praskne, že jo. Takže obavu z toho, že lidi zlatý, co když mě někdo uvidí, co když mě někdo vyfotí, strach z toho, co jsem to vlastně všechno napáchal, úzkosti, že jo, z pocitu viny a kdo ví čeho všeho. Čili, že úzkost je v podstatě aktivace programu, že naše hlava aktivuje program, který má zapsaný někde ve svém podvědomí z doby našeho dětství, z našeho mladiství. V době dětství nám vznikalo, že jo, až 70% našich programů, takže on si ho najde, aktivuje a my někde v těle cítíme nepříjemný pocit úzkosti. Jak to vlastně celé probíhá, proč tento problém vzniká, proč nám vlastně kolísají nálady, no tak je to zase jenom z toho důvodu, že mozek je chytrá mašinka a on si cyklí ty programy, že jo, jak na kolotoči, si bere, jak si sám uzná za vhodné, někdy to aktivuje nějaký film, někdy to aktivuje něco, co vidíme na ulici, někdy to aktivuje jen tak to, že se mozeček prohrabe v nějakých vzpomínkách, že jo, a máme najednou dobrou náladu, pak najednou najde jiný program, máme špatnou náladu a pak najde ještě horší program a spadneme do úzkostí a nepříjemných myšlenek. A to je jenom proto, tento problém kolísání je jenom proto, že jsme svědky toho, že hlava je mašina, která si ty programy vyhrabává podle vlastního gusta a vůbec toto nemáme ve své moci. No a chtěli byste se těchto nepříjemných nálad a úzkosti a kolísání nálad zbavit? Pak existuje velmi příjemná cesta. Prvním krokem je takzvaná identifikace úzkosti. Co tu úzkost spouští? Prostě musíme v hlavě najít programy, které tyto úzkosti spouští a které způsobují i ty cyklické různé výlevy mozku, proč to ta hlava dělá, tyto programy identifikovat a postupně se jich v hlavě začít zbavovat. Chtěli byste se naučit, jak na to? Tak k tomuto tématu dělám webinář na téma emoční sken. To je první krok, který se musíme naučit, zjistit, jak jsme emočně nastavení a postupně začít ty nepříjemné emoce v našem systému hledat. No a na toto téma já vysílám v živém přímém přenosu webinář, kde se naučíme dělat emoční sken, což je první krok k rozuzlení kolísání veškerých našich nálad. Prostě pochopit, jak jsme nastavení, kde se nám do hlavy ty různé programy dostaly, jak se s nimi dá pracovat a jak se konečně dohrabat k našim životním desítkám. Takže pokud chcete se dostat dále, registrační link na tento živý webinář, který teď vysílám aspoň dvakrát do týdne, najdete v textu pod tímto videem a je na doméně emočnisken.cz. Tak jo, budu se na vás těšit na webináři, protože potom jedině, když se toto naučíme, tak se můžeme zbavit tohoto nepříjemného kolísání nálad a upadání do úzkostných stavů. Tak to je pro dnešek všechno, mějte se krásně a zase u dalšího živého přenosu. Ahoj!